A přátelé, před námi je další hra s názvem Nespokojený režisér. V této hře bude jeden z chlapců dělat režiséra, který se ocitl v divadle, nějak se tam dostal místo kolegy předchůdce a má na starosti ten soubor, který už má vlastně naskoušenou hru a podívá se na to a tak nějak to zrekýruje. Ondro, Nespokojený režisér. Já jsem to věděl. Výborně. A na nás je, co ten soubor vlastně ty 2-3 měsíce cvičil pod tím starým režisérem a předvede tomu novému. Jaká hra to bude, jaké to je představení. Nebojte se, pojďte na to. Nahoďte něco. Já vím, ten jelen, ten vám dal, co? Co je mě, bo? Ano? Nebojte se, nějaká hra, kterou známe všichni. Kráska a zvíře, Romeo a Julie. Perníková chalupka, že by to byla. Perníková chalupka nezní špatně. Ne, ne, tak ta ne. Tak ta ne, tak ta Kráska a zvíře tam máme. Kráska a zvíře tam máme. Kráska a zvíře. Tu jsme hráli. Co jsem hrál. Ještě něco? Krásku asi. Ano? Kdo? Titanic. Už jsme taky... Tak už jsme hráli. Nebojte se, nahazujte další. Sedm toho, že moc takový, tolik to tady nemáme trpaslíků, cože? Sluha dvou pánů. Neviděl. Já taky ne. To už nehrál, ale Sluha dvou pánů, co? Co? Tak, ale či Kráska a zvíře než to. Tak Krásku a zvíře dáme. Jsme dělali. To jsme dělali. A ještě tam byl Romeo a Julie. To jsem režíroval. To bylo to fiasko. Tam jenom něco říkal. Šípka a růženka nebo? Rusáka. Ty, já ti něco řeknu, je to jedno. S tímto souborem... Tak dáme Rusalku, ne, tam nám vystupuje. Bodník. Hergo, tak já tady dám dohromady. Ale my nemusíme dělat film, jakože tady hrají furt pohádky, to jim řekni, že to nemusí. Já jsem to říkal, film cokoliv to může být. Vrchní plechni tady bylo. Petřelec, ne, jako nezdí špatně. Jurský park. O, návštěvníci. Oni hrajou divadlo, zkoušejí jako, no já zkoušejí jim... akční filmy. No, tak co tak, tak tam byla ta Rusalka, ta byla pěkná, ne? Vodník, Rusalka a Bíla nějaká, tam asi vystupuje, ne? Jo. Já nevím. Princ? Vodník, Rusalka a Bíla? To nějaký pocestný třeba? Princ. Princ, no. Tak jo, tak Rusalku si dáme. Vodník, Rusalka a Princ. Tak. My jsme se dohodli výborně, pomaličku se dostáváme. Chlapi, prosím vás, potřeboval bych jemně naznačit děj tohoto příběhu. Já nevím, jak daleko jste s Liborem došli, mimochodem je mi teda líto, že Libor umřel, to je samozřejmě ztráta pro české divadlo, ale musíme to nějak dohnat, jo? Kdo co hrajete, řekněte mi. Já jsem Rusalka. To jsem pochopil. Já hru toho prince Rýžou. Jo, a ty si jmenuješ jak? Já se jmenuji Lukáš. Lukáš? A dál? Krátoška. Lukáš Krátoška? No, no. Těší mě, Lukáši. Já jsem Zdenek. Dobrý den. Ahoj. Ty se jmenuješ jak? Jmenuji už Luky. Luky mě říkají. Luky ti říkají? Tak víš co, Luky, držte chvíli hubu, jo? A teďka ty se jmenuješ jak? Ivan. Ivan? Co hraješ, Ivane? Brekeke. Teď mě říkáš, jak se jmenuješ dál, nebo ne, co hraješ? To, vodníka to. Vodníka, který se jmenuje Brekeke, jo? No, no. To je zajímavé jméno. Tak jo. A je to nějaká teda scéna, jo, vidím, že tam Lukáš, už ty se jmenuješ jak? Zaskočil jsem tě tou otázkou, nebo? Radka. Radka. Takže Radko, Ivane, budeme hrát teda tu scénu, kdy Rusalka čeká teda na toho svého prince, ano. Rusalka čeká a vodník se ju pokouší přesvědčit, jo. Ať jako se vyprdne na princa a jde s ním, jo. A nebo ty jako jí říkáš takové to, Rusalko, bude, dopadne to blbě, jo. Nebude to fungovat, tak nějak je ten příběh, no, že? No, no, no. Tak takovou, víte co, ukažte teda něco, jo.
a já vám to pak zrežíruju, jo? Ivane, můžu se rovnou na začátek zeptat. On má na začátku epileptický záchvat? No, já myslím, že plave jako... Ano, to jsem pochopil. A u toho má epileptický záchvat? Ne. Musíš, Ivane, vole, si vodník, musíš plavat ladně, vole. Vodníci jsou, vole, ve vodě jako doma. Ať on je ve studni, ne? Toto bylo ve studni? To je kurevský široká studna, teda, ale jako... Já se teda to myslím. Ty jsi vodník ve studni, Ivane? To může Nebo být. Tady Radka blábolí, ale opravdu nesmyslí. To může být ve studni, že jo? No tak v tom případě dělej vodníka, ale ve studni, že? Tam se moc nepohneš. Jo. No. A ty děláš, hele, tak dobře, když on je vodník ve studni, jak ty jsi co, horník, vole, že takhle jedeš kolem? To se provrtáváš, vole, zeminou, nebo co? To je tanec, že? To je tanec, pane režisére. To je tanec. Ty máš na začátku tanec? Ano. Ty jsi zalez dolů do té studně, ne, ať můžeš jen tak jako vykukovat, ne? To nevím, co, teda o mrtvých jen dobře, ale to snad, co vám ten Libor říkal, toto, že jste toto nazkoušeli. No, výborně, jsi ve studni. Ty drž hubu taky. To je naše kostymérka. Já jsem s ním mluvil. Tak já si přijdu teda, když nebude taneček. No. Ne, to tančí, jo. teď už to dává smysl, páč se můžeš dívat dolů do té studně na toho brekekeho, že? Tak jo, tak pojďme, začátek. Haló, moment, stop. To já chci ale větší ten tanec. To musí být prostě to. A zahraj mi to, no. Musím jako... Takhle dělej, no. Ať to má, ať je v tom sto, ať je v tom váše, že? Stop, stop, stop. Teď už tančíš hezky. Ty, já jsem ti říkal, drž hubu. Ona má starost, že se to ušpiní, ty kosty. Tak pojďme, no. Tanec už je dobrý, ale výraz byl ale úplně jako na hovno, jako. Musíš přece být zamilovaná ve výrazu, ne? Jedem. Stop. Ty, tyto smrtičky si ale nech. Já chci opravdu zamilovaný výraz. Ty víš, co tvasa jako předtím. Pojďme, že, co je brekeke? Že strašná kosa v té studni. No teď si přiznám, že on v tom žije, vole, celý život. Já bych nechtěl být vodník. Tak jedem. Pane brekeke. No. Já jsem do vás zamilována. Ty, super. Radko. Já, ano, já. Radko, zastav. Já, se, no. Teď mě upřímně řekni, četla z toho, vole. Ty jsi zamilovaná do tého prýca, ne do brekekeho, tož to je tvůj příbuzný. Pravíte, já to dostal. Co, že jsi ten text dostala až včera, jo, nebo co, že jsi ho nečetla? Tak jsi ho dostala? Včera. Včera jsi dostala text? Včera dostala menzes. Tak tím se všecko vysvětluji, dobrý. Tak pojď to nějak drobně, ať vidíme, no. A teď ten dialog s tím brekekem. Pane brekeke. Ty! Ale už je posl... Ty ho znáš. To je tvůj příbuzný. Tak mu neříkej pane brekeke. Říkej strýčku brekeke, jo? No? Strýčku brekeke, ahoj. Já tě dlouho neviděla. Ahoj. Ahoj. Já jsem zamilovaná do prince. No, to je špatný. Ivane? No. Vy jste dva, který to vyčetli, že to je? Tak trošku jsem to jako přelít, jsem to. To si přelít a vynechal si tu svoji rolu, ale.
Nic, tak pojďte, toto doděláme potom. Pojďte, prosím tě, ty, já se zase... Luky. Luky, máš výborný kostým. Dobrá práce, Mileno. Pojď, Luky, a ukaž, co tam máš ty s něm za dialog, jo? Oni mi to udělali takový projmutý tady, že takový, jako, mi to je volnější, no, tak ale jestli to vám to nevadí, tak jako... Mně to nevadí, máš to dobré. Je to takový, ne, číšíš z toho ten takový, ta přezíravost aristokratická, to je dobře. No tak pojďme, jedeme. Tak. Dobrý den, princi. Jsem princ Teplis. Přicházím si pro tebe. Pro mě? Ne, pro ní. Tak proč na mě čumíš? Jsem si to korigoval. Koriguj si to s ní a ne se mnou, jedeme. Jo, dobře, je to dobré, ten kostým. To už nějaký sere, ale... No, myslím, že nesere. Tak pojďme. Pozdrav, princi. Jsem princ Teplis. Přišel jsem si pro tebe. Já nikdy tvou nebudu. Strýček Brekeke zakázal. To tam není tohle. To tam určitě není. To vím, jsem to četl celý. Jo? No, celý. Mohl bys jim teda poradit, co mají dělat? Mohl, no. No tak jim poraď. On se vyškrábe z toho, no. Z té díry, z toho rybníka, takovýho z té studny, že jo? Z té studny, no. Vyleze nahoru, rozlíne se. No. A potom on jí přece říká nějak jako, pojď sem, to mi ho teda vyndej. A ona říká, no, ty veceš blázen. A on přece jí říká, nejsem žádný blázen, já tě mám rád, protože... A ona říká, jsi můj strejda, a on přece potom jako jí vzal, ne, a odjeli spolu tam na ten nahoru, na ten kopec tam, na ten nahoru, že jo? A teď oni, a pak tam byli, a pak přišel ten ostrach, ne, no, ten, jasně, ten ostrach, ne, přišel Luky, ten badej. Luky, zastav chvilku, ty jsi to taky nečet. Ne. Nečet, no. Luky, ty jsi zase hulil. Se to mám na nervy. No, takže dobře, takže pojďme si tak nějak zhodnotit situaci. Protože já jsem dorazil až včera, neměl jsem šanci si to přečíst. Zkoušíme hru, o které nikdo z nás, vole, neví, co se v ní děje. No tak super hulení, rejžu rybí. Myslím, že brzo bude potřeba. Možná ho budeš rozdávat potom divákům, aby to přežili. Pojďme tedy, je to Rusalka, je to tak? To aspoň víme určitě. Ano. Takže jde o nějakou ruskou teda princeznu, je to tak? Naděžda. To je, budeš třeba Naděžda, jo? Co tam dělá, vole, v tom ruském příběhu, vole, ten v té studni? Že to je potapeč asi. Papež? Potapeč. Potapeč? No, není? Mohl být ten jako mladý Bruna, co to přežil. Jo, já vím co, jak byl světlej s tou sekírkou, já vím kdej. Nevím, byl ten byl úplně větrý. Já myslím, Luky, že vyjetej seš hlavně ty v tom duetu. Takže, dobře, máme tam tady tu Rusku, která z nějakého důvodu jde ke studni. Z ní leze tady mladý Bruna, je to tak? No, my dobře. Se asi seznámíme, že jo, tady já ho neznám, jsem z Ruska. Ale mu nebudeš, ale budeš mu hlavně hovno rozumět, že? Protože seš ruská a on je mladý Bruna, že? Tak já se mu vyhnu. Tak. Umíš nějakou větu rusky? Da. A jakou? Ein Bier firmy. Luky, prosím tě, drž hubu. Zde je metro. No, jasně. Ona si myslí, že tam je metro a chce jít jako... Teď už to dává smysl. A teď máš pocit a ptáš se ho, proč je to metro zatopené, že? Ty na to něco odpovíš. Pojďme. Tak jdeme. No tak můžeš hrát nějakou, vole, ruskou hudbu. Na metro, já jdu. Tu na metro, já jdu. Já jdu metro, já jdu. Jo? Jo! Oh,
Ivane, tahle informace nepotřebujeme jí stokrát. Máš rozseklou hlavu a pokračuj dál. Jo, až se dozvíme, že ti tam hodil ten táta, že máma už to má za sebou, že jsou posekané stromky a že Zeman je stebák. Tohle potřebuju, jo? Takže pojďme. Já mám rozseknutou, mám rozseknutou. On teď mě rozseknul, zapálil barák. Starou moji mamu zabil taky. A Zeman je Stefan, hej, já mám. Zemená je kráva, farba zemená. Se nechal líše. Ty, toto už funguje, jenom musíme vymyslet, co na závěr uděláme, vole, s Lukášem. Smotneme to? No tak jo. Takže ty budeš hrát toho aristokrata, který to tam smotne a všichni sa zhulí, ano? Ty, to je super, nekecáš, ne, jo? Nekecám. To je bomba. Takže musíš zaspívat, umíš nějakou tu rastamanskou, kde on to může během toho motat? No woman, no cry. No woman, no cry. Ne, hraješ toho aristokrata z toho, řík, no zámek, no cry. Drž hubu, my to tady zkoušíme. Tak pojď, no. Hele, udělej si to brko a na závěr budeš mít teda toto, jo? Takže my si tady uděláme tento, toto a společně potom všichni odjedou tím metrem, jo? Tak jdem. 3, 4. Na metro, na metro, na metro, na metro idu. Na metro, na metro, na metro idu. Na proseknutou hlavu, na proseknutou hlavu. Rozsek mi je můj pátr, matku zabil. A Zeman je Stepan, a Zeman je Stepan, kde jsme to. Hej! Go on.